Zdaj ma jasne, že videa ze Skype na serveru Vibex a hru Solo Insane Mod a jsem zde na, na mapě Planetou. Nevím, jak se má číst, ale prostě jsem na té jiné mapě. Vezmu si, nechám si Endermana, nebo ne, asi si nechám Endermana. Tak, dejte mi všechny věci na světě, ideálně chest pay, děkuji převelice, dejte mi, prostě mi dejte všechno, co dá použít, já jsem nedostal, nevzal jsem si sakra žádný project jeli, bez kterých fakt nejde hrát Skywars, proti aspoň nějakým hráčům, který vědí, o co se jedná, dokážu left klikovat na hráče další, takže radši si ty projektály potřebuju vzít a objezdu tím pár sekund navíc. Oh, wow, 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 co tady mám hodně dobrý věci. Ok, tam, ne, tam za tebou nejdu, hele. Ty nemáš, ty jsi nějaký nahej, jo. Ok, spadni do vejdu a ty pojď na mě až potom, co spadne tady ten týpek do vejdu. Tak si pojď už do mě teď už mi to je relativně jedno. Tak, ty nevím, co si myslíš. Jsi takhle hrd do všeho. Tak jenom, co si myslíš, ty spadni rovno, ne, spadni, říkám, ty taky spadni. Nějaký, tady je to, ježišmar, zase za vám fakt mám portnout, abych vás zabil, dobře. Udělám si tu práci a portnu se zdávám, abych vás zabil, přestaň mě snowballovat, přestaň mi nakřít nějaký další měklý naponout. What? Co to je sakra za lowground, jak něco? Tam, wait, tam, tam, Vani krostí mojou! Vani krostí mojou! To se dělá štrandu, Vani krostí mojou! Počkej, to je MVP, to je MVP, který klostýmuje, to si děláš ze mě srandu. Tak to je krása, to je tak roztomilý. Prostě MVP si takhle klostýmuje. Tak s těma si to užiju, doufám, že mě nezabijou, protože to by byla fakt ostuda. Dobrý, teď jsem se, teď stejt mě týpek, který, ok, já jdu sundat. Pojďte sem, pojďte sem. OK. Ježiš, jste dva a musíte mě bouspamovat, děláte ze mě srandu. Dobře, musím se dát trošku víc pozor, protože už mám jenom dvě perly a nemusím udělat hovadiny zbytečný. Přece tam to je MVPčko, co má capy, takže radši si z nich nebudu dělat takovou srandu a musím to brát seriously, protože tady to je drsné porušení pravidel Hypixelu a za tady to fakt jakoby dostali ban. Takže tady to nahlásně pochopitelně, pokud se mi bude chtít. Tak, tady si postavím nějakou plošinku. Ne, tak on mě akorát odstavěl. Ne, neodstavěl, on do mě možná půjde. Tak dám ještě s tebou cross teaming. Hezk, jestli si mě všimne, počkat, to je, jo, to je jeho teammate. Jo, jdou na mě. Dobře. Dobře, tak tady to je špatný, to je špatný. Ne, ty do mě prosím tě nejde, oni krostýmujou. Ne, ty jsi idiot. Nechoď tam mě, oni krostýmujou, sakra. OK. Not even close. OK. Původně jsem si myslel, že tady to budu mít absolutně pod kontrolou a očividně jsem to vůbec neměl pod kontrolou. Počkej. Neříkejte mi, že dostal ban. Nebo to... No to právě lívnul, proč mi řekněte. Prosím, ať dostal ban. Ať dostal ban, ať dostal ban. No co. Každopádně, to by byla hra, jo. Ale fakt jsem extrémně malem chcípnul. A jako, oni ty hráči nebyli očividně nějak extra špatný. Fakt, to vypadalo, že přemýšlej a jsou schopný přemýšlet. A jako nevím, proč krostýmovali, sakra, to idioti, očividně. Nebo jako nevím, protože koupit si MVPčko a nevědět, že je zakázaný krostýmování na Skywarsech. Nevím. A já jsem nedostal kalhoty, což mě docela zneklidňuje momentálně. No dobře, tak uvidíme. Já jsem ještě na sebe hodil spítku jak největší kopyto. Což mě ještě víc znervozňuje. Ne, zas tak víc ne, ale taky mě to znervozňuje. Ok, mám blaze, snad se neutopí ve vodě, to by bylo docela... What, co mě hitlo? To mě někdo shotnul, nebo co mě to takhle hitlo? Proč ten... Wait! What? Oh. Proč jde ten blaze do mě? Proč jde... Oh.
Spawnu blaze. A on jde do mě. Tady ty... A proč se ty dva zase krostím? Dobrý, už jsem si myslel, že zase krostím jo další, tyjo. A až tady do něj jdeš, až tady do něj jdeš, no to teda, to určitě, tyjo. Ty pojď sem. Ne, prostě ne, prostě tady to nepřežiješ. Ne, já se z toho blaze podělám. Já se z toho blaze, já se spawnu blaze, aby mi pomáhal. A on do mě začne šít. Můžu do něj normálně hitovat. Jako co to prostě je tady? Okay, co ty zase tady děláš? Ten prostě on má knockback. On má knockback. Ty nemáš kalhoty, takže já taky nemám kalhoty. Hele, takhle ti tady ti ten knockback zrovna nepomůže. Ty se prosím ti stáhni. Tak. Teď jako nevím, co to byl za genius play, ale očividně jsi to měl hodně promyšlený, to, co děláš. Tak, ty prosím ti už taky umři. Dneska jsem toho hodně prožil, takže... Dobrý. Prosím tě, už mě nech bejt, jo, já se tady chci tady tu hru už trošku víc uklidnit. Ne, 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 co se prosím vás děje? Proč na mě útočí mobové, který se spawnu? Jako, počkejte. Počkejte, počkejte, co to prostě jako je? Co je tady ta Skywars hra? Prvně najdu dva týpky, co spolu crosstimuju, jo? Jo? V pohodě. A potom na mě začnou útočit moje vlastní mobové, který prostě já si sám spawnu a mají mě chránit. Já fakt nevím, a teď ten týpek mě bude bouchmovat jako proč. Myslíš si, že mě to ublíží, myslíš si, že mě to ublíží. Mě si ty to ublížilo, umři prosím tě. Nějaký luk pro tebe nemám, tady mám pro tebe nějaký luk. Kdyby si ti bouchmování, tady máš nějaký pořádný bouchmování. Oh, aspoň Silverfisha, aspoň Silverfisha, která dřív vždycky zrazovala, je tentokrát lojální mě. Aspoň nějaký mob, ty prosím tě. Já, ne, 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 prostě ne, já dneska, já tady, co tady, ne, prostě, prosím, já fakt nevím, co tady to, co je tady to za hry? Dobře, dám si poslední hru. Dám se i Aegisu, protože tam se ne, zatím skoro nikdy nic nepokazilo. Ale jo, týpci, co spolu crosstimujou, potom útočí na mě moje vlastní mobové a potom hacker. A co bude teď? Za chvilku dostanu ban. Já to vidím, že za chvilku dostanu ban, protože už nevím, jak by to mohlo jít ještě dál. Protože jako... Co? Já prostě nevím. Dobře, jdeme z kauta. Chci zahrát dobrou kvalitní hru, bez jakýchkoliv problémů, který bych si sám nezavinil. Tak, teď ten týpek mi používal moji předešlou strategii, kterou už nepoužívám, protože je zastarala pro mě. Přijeli, škoukni se, jak ji nevyšla, jsi mrtvej. Teď mám strenfku. Ne, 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 umři. Nevím, proč ten první hit dal sakra jenom za 9. OK. Teď jsem si to absolutně podělal. Ty se prosím mě stáhni a mám úplně na nic věci. Dobrý. Aspoň jsem si za ty problémy mohl sám a ne nic jiného. Tak, já se tady stáhnu a budu dělat Anim Stone Challenge. Ten týpek má všechny věci na světě. Ty se absolutně ani trošku nezasloužil. Teoreticky bych na něj mohl... OK, já jdu pryč. S ním fakt teď nechci fightit a nechci mít s ním nic společného. Nějaký gír? Ne, já jsem mrtvý, teď jsem se nechal zabít, protože jsem si myslel, že to je skeleton. No to byl hráč. Dobrý. Myslím, že tady to je prohra, s kterou jsem relativně spokojený. A řekl bych, že bych si mohl dát poslední hru. Řekl bych, že by to mohla být klidná výhra. Na této mapě na normal modu si vezmu hezky armorera, protože mi to přijde jako vhodný kit. A dnes to vyhrát pořádně. Bez crosstimerů, bez hackerů, bez ničeho, co by dělalo problémy. Moby se radši spawnovat nebudu, protože víte proč. Víte proč. Já to bych měl skočit, aniž bych si musel položit blok. Když se tomu čestuku a budu hrát tak nějak pasivně. Abych neprohrál prostě, ty se stáhni, ty máš dobré věci.
Třeba budeš mít heky, nechce na tebe útočit. Dobrý, stáhni se. Čekám si, až tady nějaký klidný fight, že bych ho prostě vyklinapoval přesně tady to. Teď jdu teda trošku do tadyto dípka, protože takhle a teď tak. Dobře, tak tady to jsem fakt nepočítal s tady tím, že mi přiběhne týpek dozad, no to je jedno. Myslím si, že tady to stačí tady toho videa. Doufám, že se vám tady to video líbilo, dejte tady like, komentáře a ahoj.